Zdar, vyšli jsme z kina a viděli jsme letos už druhý blockbuster a první Marvelovku viděli jsme Black Widow, ve kterých se vrací Scarlett Johansson, i když už je po Avengers mrtvá. Ale nám to vůbec nevadí, protože to aspoň trošku dává smysl a mě by zajímalo, jak se to líbilo Rimzu. Jak se ti to líbilo? Čau, no mrtví vstávají z hrobu a to mě vždycky potěší. Já v tomhle případě je to vlastně lepší, než jsem si myslel, protože jsem očekával, že to bude další z řady zaměnitelných, zapomenutelných Marvelovek, ale přijde mi, že ta feministická linka, která se tam tak jako na několika úrovních vede celým tím filmem, takže vlastně docela dobře funguje a že se hezky mimochodem vyjadřuje i k Weinsteinovskému Hollywoodu, což mi přišlo docela, docela zábavný a přijde mi, že je to lepší emancipační film než obě Wonder Woman dohromady. Což je za mě docela nemalý úspěch a to, že kromě toho to občas bouchá, střílí a lítá, tak to tak nějak k tomu patří a to je mi celkem jedno, ale tím, že je tam ten myšlenkový přesah pro mě docela dostačující a zcela funkční, tak jsem vlastně spokojený. Já jsem asi úplně nečekal, že to bude vyjadřovat k post-Weinsteinovskému Hollywoodu, ale budiž, stalo se a vůbec mi to nevadí. Já mám mnohem větší radost z toho, že minimálně v první půlce je to až nečekaně temná a vážná Marvelovka, která se obejde téměř bez humoru. A když už tam je, tak je docela vkusnej. A nebojí se to inspirovat se v bornovských filmech, trošku v Mission Impossible. Ke konci to se celý stočí do starších bondovek a je to vlastně docela chytrý a zábavný. Fungují tam postavy, fungují tam ty jejich traumata. Ale v půlce, jako kdyby někdo dostal trošku strach a začal točit takovou tu obyčejnou Marvelovku, že ten humor tam je najednou trochu na sílu, možná se malinko spěchá. Myslím si, že se úplně nepovedla kontaktní akce. Já jsem se na ní hodně těšil po tom, co vlastně Marvel předvedl v Kapitánovi Amerikovi, ale tentokrát se trošku víc stříhá, je v tom trošku větší bordel a nebylo to úplně ono. Na druhou stranu, takový ty náznaky toho, že by se Marvelovky chtěly posunout někam trošičku dál, tam pořád jsou a já jsem z nich měl radost, škoda, že to prostě nedotáhli, ale furt si myslím, že to patří k tomu minimálně solidnímu průměru Marvelovskému. To já jsem měl mluvit první, protože vy jste teď vlastně všechno řekli, ale ano, není to špatný, ale není to žádná revoluce, je to taková symbolická tečka za tou uplynulou érou, která řekněme vrcholila v tom Endgame. I na to je tady poukázáno. A ta první půlka, ano, Bournovka, což je super, možná lepší Bournovka než poslední Bourne, což samou sobě je velká pochvala, ale jinak to, co říkal Rimzi, že to je jako feministický, ano, to je pravda, všechny holčičí postavy tady mají nějakou uzavřenou docela hezkou linku, nějaký vývoj, nikdo tu nemusí na zdařbůh souložit s nějakým samcem, takže to je fajn. Ale jinak právě kvůli té druhé půlce, na kterou odkazoval Matěj, je to takový zapomenutelný. Skoro jako kdyby si už na začátku v Marvelu řekli, hele, tohle je prequel, nesmíme tím nic moc dalšího rozvrtat. Takže to bude taková relativní rutina, kde se teda bude trošku přešlapovat na místě. To mě na tom trošku mrzí, protože jak ta zapomenutelná akce, o které už byla řeč, tak ten děj je v podstatě je to taková výplňovka. Ano, přichází to teď jakoby na prahu toho návratu do kin, takže na to možná budeme mít trošku nižší nároky a bude to určitě oslavovaný a je to slušný, solidní akční film, ale ta rutina je v tom trošku cítit. Stejně tak ten náznak nebo to napojení v závěru, nebudu nějak spoilerovat, ale je vidět, že se tady Marvel snaží napojit ty seriálové projekty na ty celovečerní a že to opravdu bude hnát tím směrem, takže zůstaňte určitě v kině až do závěrečných titulků. No a uvidíme, kam se to všechno pohne dál. Já říkám, že za mě je Black Widow taková řekněme vlažná tečka za tím Marvelem, který začal v roce 2008. A teď je otázka, co teda bude dál. No. Ale pokud si to chcete užít, chcete se vrátit do toho světa, který byl symbolizovaný nejen Tony Starkem, ale i tou Black Widow, která se poprvé objevila v druhém Iron Manovi, tak tohle je určitě věc, kterou byste měli vidět. Na to, že jsme řekli úplně všechno, ti to docela kece. Tak čau.